Tak, tři, čtyři. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinčujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše. Co ty černej stojíš za hru, kdy strokuješ na nás bradu. A já černej vystupuju, a nový rok vám vinčuju. To mám, to ne. Prowadzaj swym pożegnaniem tankę ty to koledník. Weź się a ochranił swą moc i na jej ceście klidem. Szczęści zdrowi wyczuję wam, szczęści zdrowi dlouhá léta. My jsme k vám přišli z daleka. Stačí. Tak děkujeme. Tak můžeme vám napsat na dveře. Požadání. Určitě. Tak tam takto napíšme písky. My už to máme smazaný. No jako smazaný.